Letecké služby Hradec Králové dnes provedly instalaci dvou nových radiostanic na stanovišti řízení letového provozu. Jedná se o hlavní a záložní radiostanici, která bude sloužit ke komunikaci mezi dispečerem a letovým provozem. K instalaci jsme přistoupili z toho důvodu, že původní radiostanice již byly u konce své životnosti a výrobce nám oznámil, že již nebude poskytovat servisní podporu ani náhradní díly. Letecké služby se rozhodly k nákupu nových radiostanic a ten nákup se realizoval v předchozích dvou letech, aby se ta investice rozložila v čase. Součástí dodávky jsou i dvě nové antény, bleskojistky a kompletní elektrická kabeláž. Od tohoto kroku si slibujeme zejména zlepšení komunikace mezi posádkou letadla a dispečerem a zvýšení provozní bezpečnosti na letišti. Je to i dané tím, že provozní doba letiště je od rána od 8 hodin do občanského soumraku plus ještě noční létání, to znamená provozní doba je běžně mezi 12 až 14 hodinami denně. To znamená vytížení a zátěž těch radiostanic je opravdu velká. Traction after departure, we are proceeding northeast climbing 2500.